Zdravím vás ze společnosti Before Invest, jmenuji se Tomáš Koupil a dnes bych vám chtěl představit kompletně zrekonstruovaný byt na prodej ve městě Znojmě, které vás učaruje svým kouzlem, bohatou historií a krásnou přírodou kolem. Byt se nachází ve třetím podlaží kompletně zrekonstruovaného domu. K bytu o velikosti 80 m2 patří i prostorný 20-metrový sklep. Při kompletní rekonstrukci v roce 2014 majitel nechal vybudovat obytný prostor o dispozici 3 kk a byly osazeny nové plastové okna, rozvody vody, elektřiny, topení, podlahy a dveře. Součástí tohoto bytu je dětský pokoj o velikosti 15 m2, dále ložnice s šatnou o celkové výměře 17 m2. Dominantou tohoto bytu je velký, krásně prosvětlený obývací pokoj spojený s kuchyňským koutem. Nedaleko domu se nachází škola, školka, obchod s potravinami, fotbalové nebo dětské hřiště. Co by kamenem dohodil, je to jak do centra města, tak na vlakové a autobusové nádraží. Velkou výhodou této lokality je spoustu volných parkovacích míst přímo u domu. Závěrem této prohlídky vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa a budu se těšit na naše osobní setkání.